Mezinárodní soutěžní přehlídka tvorby studentů sklářských oborů Sanssouci Junior Glass Match se pravidelně koná od roku 2008 v Karlových Varech. Letos se do ní přihlásilo 58 studentů ze 14 středních, vyšších a vysokých škol z České republiky, Maďarska, Polska a Slovenska. Ceny věnované lázeňskou společností Imperial Karlovy Vary byly slavnostně předány v prostorách hotelu Spa Resort Sanssouci v sobotu 22. března 2014. Přesah k současnému umění nebo vnější napětí čisté kompozice plus dávka nadhledu. V prvním ročníku, takže pro mě je to velký vítězství. Nikdy jsem tu nic nevyhrál, studoval jsem v Šenově, byl jsem tady asi 5krát už a doposud nic, takže vlastně teďka je ta moje premiéra. No, chtěl jsem ve skle jakožto křehký materiál vytvořit nějakou stabilní nestabilitu, což doufám, že je vidět i na tom mojím díle. Jsou to broušené segmenty, které jsou poskládány k sobě. Je to stažený a kdybych šmyknul lanko, tak se to celý rozsype. To byla vlastně hlavní myšlenka, kterou jsem chtěl vyjádřit v tom skle. Letošní ročník byl báječný a o to horší a těžší rozhodování komise, protože ono se mohlo stát, že vyhrál úplně někdo jiný, protože se sešlo takové množství skvělých věcí, skvělých nápadů a hlavně nápadů, které mají emoce a které jsou navíc skvěle zpracované. Takže velká radost a velká poklona nejen pro studenty, které ty práce vytvářely, ale samozřejmě taky pro jejich kantory. Práce, která vlastně je součástí tady té akce Sanssouci Junior Glass Match, je moje klauzurní práce z letošního roku. Nazvala jsem to Duchové moře podle myšlenky nebo představy, kterou jsem do toho chtěla stvárnit. Jde vlastně o jakési duše, které vstupují do formy toho těla té medúzy, která je vlastně rytá na tom obvodu toho skla. Povrchu je inspirována impresionistickým uměním, kdy vlastně impresionisté používali jakési skvrny, které ve výsledku tvořily celkový obraz. Jako společnost jsme v podvědomí i trošku jinak než jako lázeňská společnost, ale jako společnost, která prostě umění podporuje ráda, která na něj vynakládá nemalé obnosy a hlavně nějakým způsobem směřuje mladou generaci, jestli to můžu takhle říct. Mám tady na soutěži broušenou mísl teda, vyhrál jsem za ní cenu za řemeslo a mísa vznikla tím, že vlastně bylo to jenom v hodinách výtvarné přípravy, dalo by se říct. A já jsem zvolil čistý design, který jsem právě chtěl s mým takovým přesvědčením jsem chtěl jít do pískování tvaru a proto jsem zvolil už i pro pískování toho tvaru. A ten dekor jsem zvolil na tvary, které vznikly při výrobě, protože pro hutí je typický oblý tvar, tak jsem zvolil právě tyto tvary a na ty jsem aplikoval můj dekor. A tento dekor jsem nechtěl jenom pro vizuální stránku, ale chtěl jsem to přetransformovat přesně do toho tvaru, aby k něčemu ten dekor sloužil. Tak pokud jde o letošní ročník, tak jsem velice rád, že soutěž pokračuje v těch intencích, na jaké jsme zvyklí. To znamená, školy přijíždějí, střední i vysoké, přivážejí velmi kvalitní věci. Samozřejmě ne každé škole se každý rok zadaří přivést to nejlepší. Mají souběžně s tím třeba nějaké výstavy, ale v zásadě se dá říci, že vidíme tady, že některé ty školy mají výborně našlápnuto. Bohužel nedá se to říct o všech, některé mají málo studentů, ale ty tradiční školy, na které jsme zvyklí, že přivážejí kvalitu, zejména střední, ty jsou na vynikající úrovni. Vysoké školy přinášejí pořád něco nového. Já jsem s letošním ročníkem velice spokojený.